Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej sloupce a napiš. Prohlédnu si hned ten první sloupec. Skládá se z modrých a bílých krychlíček. Modrých je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takhle jich je všech 10. Je, proč já jsem se nepodíval sem na ten praporek? Už jsem to mohl vědět a nemusel jsem to počítat po jedné. Takže 10 modrých a ještě, tady je patnáctka, ještě pět bílých. Hm, to se mě k něčemu může hodit. Tak, podívám se dál na příklady. Praporek 11 je zde, rovná se 10 modrých, ano, a... Jedna bílá krychlička. Praporek 12. Zde 10 modrých krychliček. A ještě jedna, dvě. Dvě bílé. Na třináctku se musím podívat také. A nebo vím, že se to rovná 10 modrých krychliček a právně tři bílé krychličky. Podívejte se na čtrnáctku. Z čeho se skládá tento sloupec? Z deseti modrých a správně čtyř bílých krychlíček. No a patnáct, to jsme dělali hned na začátku. Deset modrých plus pět bílých. No, já mám hotovo a teď jste na řadě vy.